donne-t-elle pas de nouvelles? A-t-elle besoin de quelques roubles? Est-elle bien heureuse au soleil? Ou a-t-elle comme moi les yeux troubles? Ma petite fille partie si loin, écris-moi vite que tu vas bien. Je t'ai vu rétrécir à l'horizon, je t'ai même fait croire que t'avais raison. Jardo, dorazil jste na mikulášskou základny, tak se vám líbí akce? Akce výborná, dětičky mají radost a tady ten pacholeček můj malej, tak ten má taky velkou radost, takže spokojenost. Vytáhl vás malý syn, anebo jste věděl sám od sebe, že půjdete? Taháme se navzájem. On tahá mě ráno z postele na tréninky a já tahám jeho teďka odpoledne na tréninky, takže si pomáháme navzájem. Pane Mašku, uspořádání mikulášské je asi docela náročný úkol. Není to nic náročného, je to pro děti, je to každoroční zábava, sranda, žádný dramata, žádný stresy, prostě jste to konec konců sami viděli, je to srandička. Pro děti to je nějaké vyvrcholení toho kalendářního roku, dostanou nějaký dáreček a oni se i čertíkům předvedli, ukázali a je to hezký. Myslím si, že to i povzbudí, to pořádá klub takhle. No, bylo to krásný. Bylo to hezčí než minulý rok, se mi zdálo, že to bylo to hezčí. S tou loňskou zkušeností těšili jste se hodně? Jo. Hlavně bylo strašný, aby jsme to neprozradili doma. Úžasný, my jsme tady byli poprvé teda letos, ale nádherný, měli to krásně udělaný. Těšili jste se, protože já jsem tady zaznamenal hlasy, že bylo docela těžké to doma utajit? Utajit před dětma. No určitě, my jsme taky tajili. Taky. Protože bychom ho sem jinak nedostali. On má hroznou panickou hruzu z čertů. Taky když je viděl, tak celou dobu plakal, ale zvládnul to. Je statečný, viď?